A v té skřínce... Ježišmarja, to je hovorová skřínka s nějakýma... A já jsem Maki a vítám dalšího Robloxu tady s Fendou. Čus. Dneska tady máme obě a story zároveň, máme tady super hudbu toho, musela jsem si hlavně dát prej hudbu na hlas, což jsem si dala, oni to tady i píšou. Máme tady i kacenu, kdy jsem ve škole a hlásím se, očividně se... Ježiš, co to je za učitelku, ty kráso. Tak to je hrozný. Ježiš, tak ten boťůžek je strašně roztomilý, takovýhle bych teda ale nechtěla, ale je moc hezký. Keep her away from us. We should probably talk about the conditions here, but I can see the bathroom. Now hurry, before you pop like a balloon. Like a little poop-filled balloon. Jestli to chápu dobře, učitelka nás nechtěla pustit na záchod a my teda utíkáme sami. Jinak, aby jsme se nepodělali, jo. Je to takovýhle oběj, kdy vlastně utíkáte na záchod, abyste to vůbec stihli. Ne, že ne, jako nechtěla bych to asi ani v reálu jako zažít, natož tady v Robloxu. Máme tady klasického šikanátora. Ano, prosím tě, jenom ještě četla jsi si ty pravidla tam. Ne, vůbec ne. Prosím tě, tady máš, nevím jak to teda funguje, ale že prej máš pravidlo, že když uděláš chybu, jakože snad já nevím, jestli já nevím, třeba se něčeho dotkneš, jako bys měla umřít. Tak no. Si prdneš. A dobře. Když si 10krát prdneš, tak se poděláš. Ok, takže já se budu snažit prostě neumírat. A pozor, pokud se poděláš, tak hraješ kompletně od začátku. Ok, celkem zajímavý trest za to, když to nestihnete v podstatě. A já vpravo mám takový ty prdy. Už jich mám 13, protože jsem sebral jakoby 2 toaleťáky. Já jich mám 13, takže chápu dobře, že když seberem toaleťák, tak jako je to, že asi máš jako plus jako pro nás. Navíc? No, asi něco takovýho. Ježišmarja, ten vypadá hrozně, podle mě on snad v každém tom storíčku vypadá čím dál tím hůř. Jako mi to tak přijde, no. Jo, fakt jako, samozřejmě na záchod nás nepustíte, jasný. Ano. A my budeme muset jít na jiný záchod, třeba do jiného poschodí. Na mě upřímně jsou možná ty kaceny strašně zdlouhavý, navíc protože to neposlouchám, to protože mě to vcelku jako nezajímá. Já si dopadu ještě dozadu, jestli náhodou tam... Oh, hele, Maki, tady je skřínka, kterou no. Můžeš otevřít. Okay. Co to? Tam máš video! A v té skřínce... Ježišmarja, to je hovorová skřínka s nějakýma... goblinem, nebo nevím, zeleným, jo? Prostě mužičkama. Jo? To jsou taky... Goblini, co žerou, no, vy víte, co já to říkat nebudu. Tohle je fakt divný. Ale ty cutscény jako jsou originální, to jsem nikde v žádném obíčku neviděl ještě. To je pravda, jakože to je pravda, nemáme tady ještě nějakou skřínku, která se dá otevřít, ne. Já koukám na všechno už teď. Na všechno, jo, okay. Takový to, i do květináče můžem třeba, jako co si budeme, bylo by to asi hlejno. A když se někdo připojí z tvých friendů, tak máš zdarma prd navíc. Ok, dobře. Tady zvony teda polezou nahoru. Já nevím, jestli se vám někdy povedlo, že byste třeba ucpali záchod, jo, ale stát se to může. Ale... Já mám to, že mě jednou snad, jo. To není vtipný. Hele, ale upřímně, mě se to stalo taky. Ale ne v tom smyslu, že já bych ho ucpala, ale nějaký blbec přede mnou to ucpal. Že tam totálně naházel toaleťáky a samozřejmě, když já jsem pak už spláchla, tak jako to už jelo nahoru a dolů to nechtělo. Takže to stalo se to asi 14 dní jako nazpět. Takže skvělý. Tady, vyhni se teďko, Maki, hlavně, vyhni jo. Se, ale jako, co si budeme, oni jsou fakt jako roztomilí. Jako to třeba jo, takovýhle no. Peta bych chtěla v nějakém simulátoru třeba. No jasný. Jakože bys jen v Robloxu ho za sebou měla jen takhle. No jasný, třeba jakože, protože fakt je to takový roztomilý, sladký. Dobře, tudy ne, tady musíme přes vodu, doufám, že jako ta voda nám ne v pohodě. Asi přes tu vodu jsme mohli jít, takže v cajku ale... tamhle máme toaleťák. Wow. Já jenom ale chci jenom podotknout, že fakt to obíčko vypadá strašně dobře propracovaně. Jakože dlouhou dobu... To jsou ty goblini! Jo. Už nejsou jenom ve skřínce, už jsou tady i na chodbě. Nemůžem tady něco zase to? Hele, mám, můžu se to dotknout? Já můžu i prolézt. Můžeš do toho i vlíst, prosím tě. Ježiš, to je nechutný. Tak, Vendo, radši jdeme dál, ještě chytneme botě. Je, dobře, tak taky dál nejde. Ne.
Hele, já už to úplně ale vidím, že tohoto obíčko bude extrémně dlouhý. Hele, Maky, teďka jsem spadla. Já jsem umřela. Udělalo to zelený oblek, ale nic jsem neslyšela, což byla celkem škoda. Jo, takže, no takže jsi už jednou prdla. Já mám prosím tě 17 ještě prdů v záloze. Já mám teda 16 prdů v záloze. Myslím si, že ani jako nevyplácím, ale tak já jenom radši jsem mít, chtěl říct, nemít. Že tohoto obíčko evidentně asi vypadá, že bude hrozně dlouhý, ty kráso. Jako, je... Yeah. Já jsem si taky prdnul. Ale neudělalo to žádný zvuk, ne? To ne, to neudělalo, no. Musíme se ale schovávat takhle tady v tom a tady prostě musíme dávat si pozor na to letě. Ježiš, to je hustý, jak se úplně jako otočí. Že většinou pozor, to je, že jo, jako třeba spadne, každý to má jinak. No já a jsem se lekl. A tady se to fakt úplně extrémně hezky vytočí prostě v těch schodech, jakoby. A jede to dál, o, tak to je hodně hustý. To je to fakt jako extrémně dobře propracovaný. Bejt fakt hodně jako, a? Hodně složitý to jakoby nakonfigurovat nebo něco takového, aby se to jako fakt takhle udělalo. No nic. Jdeme dál. Checkpointy jsou taky zajímavý. Škoda, že to neudělá nějaký zvuk. Tady máme nějaký divný. Checkpointy zvuk dělají, ale. Dobrý, stejně jsme spadli. To jsme měli, i tam jsou záchody totiž. Jasně, a byli jsme už blízko záchodu a zase nám to něco že ho pokazilo. A teďka očividně už budeme venku, nebo na hřišti. Jej. Cool. No. Ale dobře, takže budeme se muset vyhybat různým sportovcům teďko, jo. Přes překážky, tak to je a dobrý. Proč tam jsou i ty hovna, sorry, musím to říct. Jo, jako, nevím, tam hele, jsou? Tady jdeme přes lidi, kteří jsou prostě v písku, skvělý. Proč? To je taky top. Tady máme takový jako divný lisačky. No. Maky, co je? Ty jsi to ale nevšimla. My když jsme přes ně přešli, tak oni zařvali a oni se propadli. Okej. Okay. No, na jednu stranu dala bych to víc, ale já se zase bojím, že pak Venda nebude slyšet. Radši ne. Já právě bych to taky jako slyším to krásně a nechci to dělat. Jinak mě zajímá, jestli v té rouře něco nebude. Já to zkusím, když tak si prdnu. Ale nic tam není. Tak dobrý. Já teď nemůžu vylézt nahoru. Tak, jsem tu, super. Tak, a teďko se vyhnou s těmhletěm. Jo, hele, v pohodě na šestí oni jdou jako divně běhají. Občas jako rychle, občas pomalu. A tamhle si chci pro to leťák, protože to leťák je celo důležitý, že jo? Ano. A tady máme pak velkýho. Ježiš, můžete se otočit už? No, skvělý. Teďka jo, tam dlouho čekaj, no. No, teďka běžíme sem a ještě někoho. Ježiš, jo, co? Tam vlastně byla taková mě. Jako zkratka pro nás. Bude proti mě týpek, no já nevím, že to ano, běžel to proti mě, já můžu být tady tu rychlečky, tak. Tady můžeme jít, nevím, tady asi jako nikam. A byla počkej, vrať se zpátky. No, já nevím upřímně, kam máme jít, jestli máme jít tam nebo sem, víš, spíš tam, a oh, Venda spadnul. Kra, prd. Prd. Tak já bych řekl asi tudy, no, protože tam no, asi jako, spíš nic není. Tam nic, jako já jsem tam nic neviděla, i když jsem tam prošla. Tak, máme další. Kolik máš toaleťáků? Hele, 23 mám teď. Já taky. Jsem Vendu dohnala, dobrý. Takže úplně super. A to je tím, že jsem umřel, že jo? Ano, no samozřejmě, že to je tím, že jsi umřel. Už se pomalu blížíme k polovině, což je skvělý, ale co vlastně mě zajímá, co nás ještě, jako co nám ještě překazí k tomu, abychom došli na ten záchod. No tady máš kadibudu. A někdo ji teďka podle mě vezme. Jasný, já si zatancuju, protože jsem strašně nadšená. Jo, na to spadne auto. Zarazí se to. Ježiš. Do tělocvičny jdem teďka. Třeba do žíněnek nebo tak, to nedělejte. Jo, ne, ale... Maky, prosím, ne. To nikdy nedělejte, ale tak jako napadlo mě to, že jo. Počkej, ale vážně ti napadlo, že do žíněnky. Nebo, já nevím. Koš na míče, to... jo, nebo něco takový. Míř, ne! Jak víme, co Makina dělala prostě ve škole. Ježišmarja, ne, boha, ať je omylem. Vlastně, když se tak vezme, jo. K čemu máme my ten baťoch? No, ten nám něco povídá furt, neustále je hustý, jakože v podstatě je to udělaný, že on jako nás provází celým obíčkem. Jako? A že není jako ticho, jo? No. Jo? Ale tak jako máme baťoch, ten bychom mohli použít jako v nejkrajnější. Maky. Jako, ježišmarja, tyvogo, já si myslím, že když se někomu chce, tak jako neřeší, kde to je. Naštěstí to není můj případ, ale stává se to. Tak, tady jdeme zase mezi malejma hovínkama.
Já musím ještě vyskákat nahoru, protože já musel zavřít teďko dveře kvůli Mioně, protože se začala štěkat, je skvělý. Ale tady je dokonce takový fukar, kdy vlastně musíš pak počkat, než on jako byla tak na kluci. No tady, vidíš mě? Jo, tamhle, sorry. Dobře, fukár, okej, okay, jsem na druhé straně konečně. On je hrozně otravný občas teda, ale je to jak on mluví, protože nežené, jak mluví, tak jako prostě ti to ruší, no. No, lehce, jako asi ano. Teďka ho necháme projít, jasný, a já jdu úplně až sem. A mě to jako neodfoukne úplně daleko. Možná jako choď u toho fukaru, protože ti to aspoň neodfoukne úplně extrémně daleko. O dobrý, ty jsi to zvládnul. Tady jo, teda, já jsem se tím ježiši, zarazil vždycky o to. Ty vůbec, tenhle ten nejsou taky všude. Tenhle ten trenér. Jo, máš. Toho si pamatuju, prostě on je, tady máme prostě všechny charaktery z těch všech jiných obíček, co oni udělali, no. Jo, a očividně jeho to chytlo a on musel jít, tak my jdem zase jako hledat jiný záchod. Kolik těch záchodů mají v té škole, tyjo? Ježíš, mi jdem teďka do ventilačky. Doufám, že ta ventilačka, vlastně, když se to tak vezme, kdyby byla zaplá, tak to je po celý škole. A řekla mi, že pravda. Možná tu školu zavřou a jdou zjišťovat, proč to tak smrdí v té škole. Vím, že někdo, nějaký student, nějaký, nevím, někoho, koho známe, tak nám vyprávěl, že šmara, něco někam narval, jestli syrečky nebo něco takového do ventilačky a museli zavřít školu a museli zjišťovat, kde ten smrad je. Takže to neskoušejte a neřekla jsem vám to já. Dobře, já jsem umřel jenom ježma, tady je ta lunch lady, tu si taky pamatuju, že byla v nějaké obíčku. Ta po nás šla vlastně se sekáčkem, že jo, a my jsme strašně obdivovali její knírek pod nosem a bradavici. Já mi se to fakt jako líbí, jakože opravdu tady dali všechny ty charaktery, to je cool, to je fakt cool. Jako řekla bych, že i to strašně dlouho jakoby trvalo, než to jakoby udělali. No zvlášť ty kaceny a všechno možný, že jo? No, jako i to povídání, že jo, sice my to jako neposloucháme, ale i to povídání a tak. Počkej, jinak asi, na tom hovnu, no. Tak vlastně jako uklouzneš. No jasně, tak logicky, že jo. Hele, já až teďka jsem na něj jako šlapla, jo, takže já jsem to nevěděla. Ježišma, co to je, toto je jako kuchyně, nebo co? Zjevně. To je nechutný. Máme tam nějakou chobotnicu dokonce, smrad všude, a tam jsou záchody taky. A tam nám to rozhodně taky ne to, a tam určitě vběhne ta kuchařka. No věřím tomu, pozor, je tady krysa, která tě automaticky zabije, jo. Okej. Okay. Pozor, si, musím přeskočit, dobrý, tak. A další kam krysa. Vobskočit. Já právě teďka kurňa, jsem kryso! Kam mám jako pořádně skočit, nebo tak. Ty vodo. Hele, já nevím, já už mám 20 prdů, co to jako je. 19. Co ty krysy, bože můj, můžete mi dát pokoj? Venda asi s kryskama nebude kamarád. Je tady hezká šedivá. Nebudu. Tak jo, jsem tady a už skáču dolů. Dobře. Tady jdu, ježišmarja. Tady nějaká pálivá paprička, checkpoint, toxický, fakt jako toxický jídlo po stolech, dokonce tady roste i nějaká houba. Jako, Maky, už jenom 17 prdů. Už je, ty vogo, do, tak to se styď. Ježiš, tady dokonce nějaký student prostě jen v té prostě, jako vodě. Já nevím, já se těm krysám prostě nedokážu vyhnout, já nevím, v čem je prostě problém. Ježiš, ano, že nás tady zabíjí, Vendo. Aha, dobře. Ne. Bohužel, můj prd to nezvládnul. Můj prd? Můj prd, tak tady počkáme, že jo, sekáček, krása. Škoda, že to není... Dopršit, proč skáču? Bože, 25 prdů. To ti nepovím. Ale už se blížíme pomalu jako ke konci, nebo ne úplně jako ke konci, ale... já tam musím fakt... Ty vogo, no tak já nevím. Já zase umírám tady. Já už to mám, já už jsem teďko dole taky. Dobrý, teďka jsme to zvládli, tady si počkám, já si radši vždycky tady počkám, já se bojím prostě těch nožů. Ježišmarja, tady kolik jich je? A ještě ono se to hejbe, no to ne, počkat, teďka se zvedneš, teďka já projdu, teďka tady, teďka se projdu, ježiš, tak to bylo ofous a tady skáču, fuj. Doufám, že jsem na té správné straně, kde mám, jo, očividně, jo, fuj. Já tady mám teď ty nože, já jsem teprve u těch noží. Ok, já jsem teďka už na druhé straně, jakoby u těch, u té chobotnice a tady vlastně musím jít přes tu toxickou vodu. Co to? Ty nože, jak tam jsou ty čtyři najednou? Jo.
To jsem nedal, no. Ne, ty vogo, tak tady já chcípám ven do, fuj. No, tak držím palečky. Tak tudy. Já nevychytám to, kdy mám skočit na tu platformu. No, kouši checkpoint. Tak, Maki, ukáž, jak to tady děláš. Venda to určitě přeskáče na poprvý, že jo? Mám to. Co mi k tomu povíš? Že už to mám taky. Fuj, mám no, 20 prdů. Tak, tudy, Maki, záchod. Aha. Ne, ta chlobodnice tam půjde. Ne, tam hodně nějaký sliz. Já bych asi na ten sliz úplně kašlala a ani bych to proběhla. Radši být ve slizu, než být posraná. Já jsem čekal, co řekneš. A ještě k tomu ta moje postava si tam kope, jakože tak co se dá dělat, no, tak jdu hledat další záchod. Já bych vůbec už neřešila. Asi vem, tady máte třeba koše. Jo. No jasně, no, tak tam by to šlo, no. A pozor, terapie? Můžu jít na terapii? Když mi jdem fakt na terapii. Ježišmarja, s tím, že jsme jako nervózní z toho, že se nemůžeme vysrat? Já nevím, asi. Ježišmarja. Nevím teďka asi na... Co když už mám ucpaný střeva? Víte, jak to musí bolet třeba. A nebo máme třeba jenom zaražený prdy. To taky nevíme. No, to je taky možnost. Počkej, on řekl, že se mu to taky stalo na škole. Tak to je hezký. Ale to by mohl říct každej. No právě. Víte, jako ježišmarja, tamhle byly lejny hoven. Já si myslím, že v dnešním videu zaslechnete tohleto slovo tolikrát, že to fakt musí být hodně. No, taky to tak jako vidím. Jo, takže poslední v podstatě ulička tady pro zaměstnanický záchody. Ty krása, stejně, ta ulička byla tak extrémně dlouhá, to je šílený. A jinak všiml jsi, jak tam byla ta korunka nad tím. Jo. Že to bude prostě speciální záchod. No samozřejmě, že jo. Tam můžou jenom VIP učitele. No ale my jsme taky VIP už teď. No já teďka... Má, jak to má tu čáru za sebou. Můžeme se tady schovat, ale na to kašlu. Ne, prostě běž dál, jenom prostě běž po tý čáře, to je hnus tohleto. Ne, ještě mě to zabil. Zabilo mě poslední hovno, co tam padalo. Bože, já nevím, co si dá taky, úplně nahoře. Ne! Maki! Ty vogo, ale tak jako to se nedalo, promiň. Mě úplně zapláclo. Ježmarja! Ty člověk neví, kam spadne. Ale dobrý. Checkpoint jsem vzala. Skvělý, tak teď se vyhnite nějakým... Nevím, co to je. Tak vozíky nebo něco takového. Jo, už jsem mrtvý. Vidím. Moje hlava tam dopadla. Dobrý. Ty byl zase ta chobotnice, tohle mi nejde. To vážně máš se znovu to. Dobrý, jednou. Ne. Dobrý, fuj, mám to. A teďka zase skáčeme po rozpadlý podlaze. Kam nedoskočím, tak dobrý, tak musíme jít kam, musíme jít tudy. Tak, já už mám chobotnici taky hotovou. Po bobku. Jo, hlavně pozor, ať neuklouzneš. Ne, ty bogu, tak teďka jsem uklouzla, malem jsem spadla, fuj. Ty krát, ne, úplně na tom posledním. Jo, viděla jsem. Možná je lepší se asi zastavit. No, hele, když uklouzneš, tak se ti jakoby nic nestane, že jo. A, kacera finálová. A zase tam nějaký učitel spadne. Naše třídní. Jo, ježišmarja, co po nás sáže. Že jsme prej odešli... Ze třídy, že jo? A vážně po ní ulejváme. Hážeme zvony? Ne, my ano, my po ní házíme zvony a ona po nás hází jakoby poznámky, bych řekl. Asi jo. Jako je pravda, že asi hodně lidí, řekla bych, že asi ani ne moc na základní škole, ale na střední hodně využívají to, že chtějí chodit na záchod během hodiny. Většina lidí už to ani nepouští, což se nedivím, je to většinou ulejvání. Mám jeden win tím, že jsem jako došel na záchod, jo? Okej, vážně jí na ní spadlo hovno. Ano. To je hovnová škola. Tak. Zvládla jsem to. Ano. Jsi na záchod. Tam je zlatý záchod. Zavírám se. Asi to byla pěkná kopa. Já se na to taky jdu podívat, počkej.
Ježiši Kriste. Ježišmarja. Jsem tam musela nechat jako celý jídlo na za týden, za měsíc, si myslím. No na 200%. A myslím si, že teďka, když jsem vyšla, tak vlastně jsem, jo, tady jsou umývárny. Tak použijeme ještě umyvadla, že jo? Umývejte si ruce, jo, ty jsou velice důležité. Ano, a přesně tak. Měli jsme tady i daily, jo, že jsme si mohli vzít. No nic, a teda máme první vin, a to je jako všechno. A, vejdi ze záchodu. Okay. A máme tady jakoby... Good ending. Tady může být ještě bad ending, že jsme to jako nestihli ono, vlastně. Já si myslím, že bad ending byl o tom, že ty bys na ten záchod nešla, ale odešla bys. Ano, a dostala jsem trofej zlatýho záchodu. To chce každej. Ježiši Maria. A učitel nám tam ještě trsá. Skvělý. To je tak hezký, jak nás všichni vlastně, ty studenti v té škole nás vlastně podpořili k tomu, že jsme to zvládli na ten záchod a vlastně jsme to nenechali nikde na té chodbě. Samozřejmě nebudeme zkoušet ten druhý konec, ale vy si to zkusit můžete, budete to mít rozhodně v popisku videjka a můžete mi to napsat do komentářů, jak vypadá ten špatný konec, když to ten student nebo vaše postava nestihla na ten záchod, nezvládla vlastně. Jinak já měl vepředu Davida, co mi tam gratuloval. Jo, ježiš, já vůbec postavy neznám, takže vůbec nevím, jen dost sedí tamhle vzadu a vlastně vůbec jako nezvedá ruce, jo, ty tam prostě jenom sedíš, Vendo. No nic. Já ti nechci gratulovat, sorry. Vin mám furt jako 0, 1, nevím, tak záleží, ale jsme teda na konci, jsme zpátky u třídy. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to vcelku zajímavé. Zahrajte si to, my si uvidíme příště, doufám, že ne u takovýhleho oby, a třeba taky jo, nebo u podobné hry, našli jsme nějakou, takže tak, mějte se hezky a čus. Čus.